Pane Bílku, chtěli jste dnes podat sebevědomější výkon než na Bayernu. Povedlo se to? Tak první půle samozřejmě nevyšla tak, jak jsme si představovali. Zase brzo jsme inkasovali a do 25. minuty jsme prohrávali o 3 góly a nebylo to vůbec jednoduché. Takže během toho poločasu jsme na hráče apelovali, že to nesmí zabalit a že prostě se musíme pokusit tu druhou půli odehrát líp. Trošku jsme přeskupili řady a v druhou půli jsme vyhráli 2-0, takže já myslím, že za celý zápas my jsme věděli, proti jaký síly hrajeme. V první půli nám dělal jejich pohyb obrovský problém, lehce se k nám dostávali, ve druhé půli jsme trošku ten střed dalším obráncem zůstili a bylo to podstatně lepší. Bayern stejně jako v prvním zápase hodně hrozil průnikovými míči za obranu. Dá se vůbec nějak takticky na to reagovat? Tak samozřejmě dá se na to reagovat tím, že jakmile se soupeř napřáhne nebo bude chtít dát tu kolmou předávku, tak si budete hodně odskakovat. Ale my, když jsme byli poměrně dobře sformovaní, tak v první půli se tam soupeř dostával. Jo. Mají velmi dobrý pohyb, hrajou jednoduše, bez nějakého velkého držení míče a hodně špatně se to zachytává. Do druhého poločasu jste udělali změnu v rozestavení, nastoupili jste s dalším stoperem. Byla to varianta hned od začátku zápasu? Tak měli jsme připravené dvě varianty, jedna na dva obránce nebo na čtyři obránce, jedna na tři, respektive na pět, ale rozhodli jsme se jít v tom rozestavení, který hrajeme ligový zápasy a k tomu jsme sáhli až po té, co nám nevyšel první poločas. Mohamed Tijani dostal prostor od začátku zápasu na úkor Luďka Pernici. Proč jste se tak rozhodl? Tak Luděk teďka nastoupil do 9 zápasů za sebou, odehrál všechny 90 minut a to byl první důvod. A druhý důvod, že Tijani vypadal v tom posledním zápase dobře, navíc je o něco rychlejší než Pernia a to jsme dozadu potřebovali. Ale zase musím říct, že jakmile Pernica přišel, tak odehrál skvělý utkání i on. Děkuju moc. Taky díky.